Takže ahoj, dobrý večer, já jsem Jan Kuckýr a chtěl bych vám představit svůj editor Photopea. Jo, takže Photopea je univerzální grafický editor. Je to vlastně webová aplikace, která běží v prohlížeči. Můžete ji používat, když naťukáte photopea.com do prohlížeče. Hlavními přednostmi, takže rozdělím to tak na dvě části. V první části vám představím vlastně, co to Photopea je, jak funguje, co to vlastně umí, a v druhé části zkusím jak popsat vývoj a práci na tomto editoru. Takže Photopea je teda, jak už jsem řekl, univerzální grafický editor. Hlavní přednostmi je plná podpora PSD formátu, což je formát z Photoshopu. Potom umí pracovat se Sketch formátem, ze SketchUp, a potom XCF soubory, což jsou soubory z GIMPu. Dál samozřejmě umí běžné grafické formáty jako JPG, PNG a další. V současné době je dostupná v 13 jazykových verzích. Já jsem vyrobil dvě verze, českou a anglickou, a ostatní verze přeložili vlastně uživatelé. Udělal jsem takové rozhraní pro výrobu překladů. Hlavními konkurenty Photopea je Photoshop, GIMP a případně třeba Zoner Photostudio. Jelikož Photopea umí pracovat s PSD a se Sketch soubory, pak umí taky dobře převádět mezi nimi. Momentálně ten převod nebo tu podporu Sketch formátu jsem přidal asi půl roku zpátky, a to mě překvapilo, že o to byl jako fakt zájem, protože doposud to myslím žádný jiný program neumí tyto převody. A jedna z hlavních myšlenek při tvorbě Photopea bylo vlastně odstranit hranice mezi grafickými editory. V současné době to vypadá tak, že každý program má nějaký svůj vlastní interní formát, například PSD u Photoshopu, a když vznikne nějaký nový program, pak většinou vyrobí vlastní formát. A mě to tak trošku nějak vadilo, že se třeba nepodporuje nějaká spolupráce na společném formátu. Takže díky Photopea by vlastně měly zmizet tyto hranice a omezení. Tady můžete vidět současný vzhled Photopea. Vypadá jako většina běžných grafických editorů. Nalevo máte nějaké nástroje, napravo jsou panely, vrstvy a další. Prostě vlastně máte pracovní plochu. Pak můžete používat Photopea pro převod grafických návrhů na webovou stránku. Jak už jsem řekl, můžete si otevřít PSD a sketchové soubory. Potom jsou tam funkce, jako že printnutí můžete snadno převést například aktuální vrstvu na PNG soubor. Vlastně jedním kliknutím si můžete tu vrstvu stáhnout. Pak tam jsou různá ukazatelé vzdálenosti, například vám ukáže, jak velký je nějaký objekt, jak daleko je od okraje. Pak je tam převod stylu vrstvy na CSS formát, takže můžete snadno vytáhnout z daného designu CSS styl. Popularita Photopea rostla velmi pomalu. Začal jsem na ní pracovat vlastně asi 4,5 roku zpátky. Byl to původně takový experiment. Samozřejmě jsem na tom nedělal 4 roky v kuse, byl to spíš takový koníček. Takže například v roce 2014 jsem měl 3000 návštěv měsíčně. Rok potom jsem měl 10 000 návštěv měsíčně, pak 70, a v současnosti máme asi 230 000 návštěvníků měsíčně. Takže teď se dostáváme k tomu vývoji Photopea. Takže je to webový nástroj, musí pracovat v prohlížeči, a v současnosti jediný programovací jazyk v prohlížeči je JavaScript. Já jsem ten JavaScript už trošku uměl lehce před tvorbou Photopea, takže jsem nechtěl vymýšlet nějaké převádění z jiných jazyků na JavaScript a začal jsem to vyrábět přímo v JavaScriptu. Nebylo to zase tak těžký, ale postupem času jsem se v tom JavaScriptu zdokonalil. V současnosti Photopea má 48 000 řádků kódu. Všechno je to mnou napsaný kód, pak tam jsou nějaké externí kódy, které do toho nepočítám.
je to 1,5 MB kódu. Nemám ho moc dobře okomentovaný, takže to je takový asi špatně čitelný kód. Je to spíš jakoby pro mě, nevyráběl jsem to s tím, že se v tom, že s tím bude pracovat někdo další. Před těmi 4 roky situace vypadala tak, že v tom JavaScriptu nebyly žádné kvalitní knihovny na nějaké zajímavé výpočty, například pro práci s grafikou. Takové knihovny existují většinou například pro C, C++ a nějaký takový ty standardnější jazyky. Takže jsem si vlastně musel všechno v tom JavaScriptu napsat od nuly. Potom dál jsem potřeboval například parsovat ty PSD soubory, což byl první nápad, na který jsem se snažil zaměřit. Ty parsery neexistovaly jak v JavaScriptu, tak ani v jiných jazycích, takže jsem se díval do specifikace PSD formátu a snažil se to všechno jakoby vyrobit. Uživatelské rozhraní je vyrobeno přímo HTML s kombinací s CSS styly. Nepoužíval jsem žádné frameworky. To uživatelské rozhraní je celkem jednoduchý. Jsou tam vlastně takový koncept panelů a oken. Ty panely můžete různě skrývat, roztahovat, přesouvat. A tam jsou okna. Je to stejný, jestli používáte třeba Photoshop nebo GIMP, tak to vypadá dost podobně. V současnosti je tam něco přes 1000 řádků CSS stylů pro celý ten program. Photobee vlastně bylo potřeba, aby, jelikož tam probíhají ty grafické výpočty, tak aby to bylo všechno rychlý, svižný, bylo potřeba psát nízkoúrovňový JavaScript, což znamená, že vlastně při tom psaní kódu musíte přemýšlet, co se vlastně s tím JavaScriptem dál děje, jak s tím vlastně ten počítač nakládá, a nemůžete si dovolit použít třeba nějaký třeba JavaScript nebo nějaký vysokoúrovňový techniky. Je potřeba přímo pracovat s byty, s bity a zpracovat rychle obrázek. Jako příklad bych tady zmínil takový jednoduchý případ. Představte si, že máte nějaký grafický dokument 4000x400 pixelů a v tom dokumentu máte 10 poloprůhledných vrstev. V tomhle případě jeden pixel má 4 byty, jedna vrstva má 16 megabajtů, těch vrstev máte 10, dohromady to vyjde něco přes 0,5 gigabajtu. A teďka váš grafický program musí tuto vrstvu překreslovat, například když se třeba do ní kreslíte štětcem nebo přesouváte jednu z vrstev, všechno si musí překreslovat plynule. A v tomhle případě váš počítač potřebuje zpracovat 38 GB dat za sekundu. V současných počítačích na současných procesorech to moc nejde, takže například v tomhle případě se je nutné použít grafickou kartu. Takže první 3 roky Photobee pracovala čistě, byl to čistý JavaScript, všechno běželo standardně na procesoru. A asi 2 roky zpátky jsem přidal podporu WebGL, což je rozhraní, přes který lze využívat webová aplikace, může používat grafický akcelerátor. Takže díky tomu vlastně to je jediná šance, jak na dnešních počítačích zpracovávat těch 40 GB za to sekundu. Další funkcí, která je v současných Photobee, je skriptování. Je to například, když máte nějaký dokument, který potřebujete upravit a ty úpravy jsou nějaké jakoby jednodušší, mechanické, pak je možný v takových případech napsat nějaký skript, který vlastně zautomatizuje tu vaši práci. Například tady mám ukázku takového jednoduchého skriptu. Takže například říká to něco jako, že vezme se současná aktuální vrstva, pak je tam for cyklus, který tu vrstvu naduplikuje 12x,
a každou z těch kopií natočí o nějaký úhel. A vlastně, když tenhle skript teďka spustíte ve Photopea, tak vám vyrobí z té vrstvy takovou jakoby hvězdu, že jsou ty vrstvy natočené. Vypadá to jako JavaScript, ale tento JavaScript píše přímo uživatel ve Photopea a nelze ho nějak přímo napojit na ten kód, vnitřní kód Photopea, a v tomhle případě jsem vyrobil vlastní interpret JavaScriptu. V JavaScriptu a bylo to vlastně překvapivě jednoduchý, takže ten kód se jakoby naparsuje, vyrobí se z toho takový syntetický strom a pak je tam takový jednoduchý interpret, který každý ten příkaz z toho JavaScriptu převede na nějaký interní příkaz do Photopea. Takže tím pádem je to bezpečný, když uživatel píše ten skript, tak mi nemůže zasahovat do nějakého vnitřního kódu Photopea, je to takový jakoby sandbox. A takhle jsem vyrobil toho interpreta JavaScriptu. Vlastně díky JavaScriptu se dá zjednodušeně říct, že jsou vaše prohlížeče lepší. Během práce jsem se setkával se spoustou překážek, což byly bugy v prohlížečích. Ty prohlížeče se za tu dobu hodně posunuly. Takže například u Chromu jsem nahlásil 25 bugů, ve Firefoxu 15 bugů, v Internet Exploreru 11 jsem nahlásil jeden bug. A to vlastně bylo takový, že nenašel jsem nějaké rozumné rozhraní, přes který by ty uživatelé mohli hlásit bugy, a vývojáři by na to reagovali, takže jsem potom první bugu to vzdal. A potom přišel Edge později. Tak, z těch bugů byla většina opravená a několik z nich je pořád otevřený, že se stále neopravili, a to jsou většinou takové ideologické otázky, kdy úplně není jasný, jestli to má fungovat tak nebo jinak. Jsou to například klávesové zkratky, to je asi jednou týdně dostávám hlášení, že nefungují klávesové zkratky, a pořád musím vysvětlovat, že je to omezení v prohlížeči a ne v Photopea. Například v současné době, pokud vyrábíte například nativní aplikaci a chcete použít klávesovou zkratku, například Ctrl-T, tak nic vám nebrání ve standardním operačním systému mít v programu takovouto zkratku. Avšak v prohlížeči, pokud zmáčete Ctrl-T, tak se otevře nový tab, nová záložka, a aplikace vlastně nemají žádnou možnost, jak využívat tuhletu zkratku. Do mých zkratek je asi 10 a stěžuje se na to už stovky lidí, už asi 5 let, a pořád s tím nikdo nic moc nedělá. Proces distribuce Photopea je docela jednoduchý, takže já si doma napíšu ten program, jakoby, upravím tam nějak pár řádků, pak se dějou tyto tři kroky. Jednoduchým skriptem se spojí všechny moje JavaScriptové soubory do jednoho velkého, který se jmenuje pp.js, ten má těch 1,5 MB. Potom tento soubor projde ofuskací, tím se vlastně zmenší jeho velikost a zmizí komentáře a další věci. A potom tento soubor pp.js pošlu na webový server, takže jsou to jednoduché tři kroky. Teďka bych chtěl říct něco o obfuskaci. Možná kdo se setkal s nějakou nebo s něčím, čemu se dá říct obfuskace JavaScriptu? Takže určitě používáte nějaký například Glify.js nebo podobné programy, které jsou nad ním postaveny. Smyslem té obfuskace je jednak zkrátit názvy proměnných a taky nějak znepřehlednit kód toho programu. Já bych rozdělil ty procesy obfuskace do takových dvou skupin. První skupina jsou ty Glify.js, a to jsou procesy, kdy se nahradí pouze vnitřní názvy proměnných ve funkcích. Takže například tady vidíte, že person se změnilo na B a nahradí se názvy parametrů funkcí. To je taková úplně nejjednodušší obfuskace,
a umí skoro každý nástroj. Potom je složitější opuskat se ve stylu Clojure Compiler. Používali jste někdo Clojure Compiler? Od Google? Jo, já nevidím. Takže to je, to už je složitější opuskace a tam se vlastně děje to, že se přejmenovávají identifikátory u objektů. Takže to jsou ty slova, které jsou za tečkou vlastně. A tenhle styl opuskace je vlastně silnější než ten Uglify.js a umí ten kód zkrátit ještě víc. Ale je tady samozřejmě jedno riziko, protože je to složitý, protože například dole vidíte příkaz document.body.appendChild. To body a appendChild to jsou vlastně identifikátory a jakoby hloupý, pokud by se ta obfuskace provedla hloupě, pak se tyhle ty body appendChild přejmenují na nějaký jiný slova, podobně jako tam nahoře se to name přeměnilo na C a H se přeměnilo na D. Takže ten Clojure Compiler a podobný ofuskátory musí mít databázy všech slov, které se nemají přepisovat. Takže například ten Clojure Compiler má databázy asi 20 000 slov, což jsou slova, které se vyskytují v nějakých interních příkazech prohlížeče, což jsou například ten appendChild, create element. A ten Clojure Compiler se vlastně vždy podívá do té databáze, jestli může daný identifikátor nějak upravit nebo nemůže. Já jsem pro Photobee teda používal Clojure Compiler několik let, avšak jak se ten kód zvětšoval víc a víc, tak jsem narazil, jsem se dostal do situace, kdy ta opuskace trvá díl než minutu. A to mi přišlo už trošku otravný, tak jsem si řekl, že napíšu vlastní ofuskátor. To současný testovací název je sqzr.js. Umí vlastně to samý, co Clojure Compiler, akorát to dělá 50x rychleji. Takže ten můj 1,5 MB kódu zpracuje za něco přes 1 sekundu. Vlastně použil jsem acorn.js a escodegen.js, což jsou vlastně nástroje na parsování JavaScriptu. To je asi ta nejdůležitější část ofuskátoru, potom ten samotný ofuskátor je celkem jednoduchá věc. Samozřejmě ten můj sqzr.js má tu databázi slov, který nesmí přepisovat, takže když ten můj ofuskátor má řekněme 50 kB, tak z toho 40 kB je ta databáze těch slov, protože jich je hodně. Během práce na Photobee jsem si řekl, že některé ty moje kódy by mohly být užitečné pro ostatní a založil jsem na GitHubu oddíl nebo GitHubovou stránku Photobee a rozhodl jsem se tam zveřejnit některé části Photobee jako open source. V současnosti tam můžete najít například knihovny utif.js, upng.js, originální názvy, jsou to nástroje pro práci s TIFF a s PNG soubory. Dovolím se říct, že v současnosti jsou to asi nejlepší JavaScriptové nástroje pro tyto účely. A pak jsem zveřejnil typer.js, což je nástroj pro práci s fonty, který umí vlastně načíst, nabarsovat OTF, TTF, font a pak může ho poskytnout nějakému vnějšímu programu pro další zpracování. Teď se zmíním trošku o tom upng.js. Je to malá knihovnička, která má 500, dřív měla 500 řádků, teďka má 700 řádků. A je to vlastně, podporuje všechny PNG soubory, které existují, nebo plně podporuje tu specifikaci PNG. Dlouho jsem používal cizí knihovny na PNG, avšak zjistil jsem, že každý něco chybí, že vynechali některé části toho PNG formátu, tak jsem si vyrobil tu vlastní. Kromě toho, že umí parsovat PNG soubory, umí taky vyrábět PNG soubory, ukládat do PNG formátu.
A umí to dělat i ztrátově, což znamená, že umí zmenšovat PNG soubory. Většinou je zmenší třeba o 2/3. Tomu se také říká minifikace PNG. Porovnával jsem to s existujícími minifikátory jako tinypng.com. Slyšeli jste někdo? Přihlásil se, kdo slyšel o tinypng. Takže je to více jak půlka. Takže já jsem ten svůj minifikátor zařadil na upng.fotopi.com. Kdybyste ho někdo chtěl vyzkoušet, při testování jsem zjistil, že dosahuje trošku lepší výsledky než tinypng. Však je to další URL adresa, takže je to zase už přístupné. Takže teď tak nějak zmíním, co mě během práce překvapilo. Je to například stav některých webových standardů. Například chtěl jsem přidat do Photopea možnost, abyste se vyfotili webkamerou nebo vyfotili něco v vašem okolí webkamerou a okamžitě to měli v grafickém editoru. Zjistil jsem, že ten standard probil kameru, ačkoliv jsem ho na internetu viděl asi tak už možná až 5 až 7 let zpátky se objevovaly první nějaké implementace, tak pořád není dokončený ten standard a v každém prohlížeči funguje to nějak jinak. Je tam trošku jiný rozhraní, takže dost mě překvapilo, že to ještě pořád nemají zveřejněný finální verzi a implementovaný v prohlížečích. Potom mě překvapil nezájem o WebCL. Slyšel jste někdo o WebCL? Není to WebGL. Tak slyšel jste někdo o OpenCL? OpenCL? A nebo CUDA? NVIDIA CUDA? Jo, tak. Takže OpenCL měl být standard pro masivní paralelní výpočty, který byl dostupný z prohlížeče. Takže je to vlastně taková rozhraní pro OpenCL do prohlížeče. Ten standard byl docela vyladěný, už finální verze byla zveřejněna, myslím, rok zpátky. A už mluví se o tom dohromady už tak 5 let, ale pro prohlížeče o tom neprojevili zájem a v současnosti v žádném prohlížeče to nenajdete. Já jsem se těšil, že se to dostane do prohlížeče a začnu to využívat, avšak se to nějak nešíří. Potom mě například překvapilo, spousta mých uživatelů používá Chrome OS, který samozřejmě neumí spouštět Photoshop nebo Sketch a další aplikace. Narazil jsem to na spoustu problémů, například taková věc, když chcete kliknout a přetáhnout nějakou vrstvu, tak se to dá se říct, že je to jakoby jeden styl toho vstupu uživatele, pak třeba můžete chtít přidat, zmáčknout nějaké tlačítko a přitom přetáhnout nějakou vrstvu, což může mít úplně jinou funkci. Takže chtěl jsem například přidržení mezerníku a táhnutí myší udělat nějakou funkci, avšak pokud na Chrome OS držíte mezerník a zmáčknete myš, tak se to chápe jako zmáčknutí pravý tlačítka myši, takže jsem zjistil, že ta funkce prostě z tohoto důvodu nejde u nikoho, kdo má Chrome OS. A zase je to nahlášený jako bug, je to otevřený už dlouhou dobu, avšak nikdo o to neprojevuje zájem, nebo aspoň ti vývojáři mi přišlo, že se jim nějak do toho nechce moc šahat, protože je to na nějaký vyšší úrovni, na nějakých ovladačích hardware nebo něco takového. Potom během práce jsem vyrobil například ten interpret JavaScriptu pro to skriptování ve Photopea a například ten parser PNG. To jsou věci, před kterými jsem se trošku bál, že budou nějak příliš složitý, ale nakonec jsem byl překvapený, že bylo to dost jednoduchý. Ale naopak jsem měl pár takových složitějších prací, což bylo hlavně ty grafické efekty, které tam musí být. A například bylo těžké přijít na správný vzorce pro různé grafické efekty, pokud chcete, aby to fungovalo stejně jako ve Photoshopu nebo stejně jako v Gimpu. Ty firmy to nikde nemají zveřejněné, co se tam přesně děje, takže chvíli to potrvá na to přijít. A potom
v současnosti Adobe má na svých stránkách zveřejněnou specifikaci PSD formátu, která má asi, kdyby to bylo PDF, tak to bude mít takových 150 stránek, ale přesto tam není úplně všechno, některé části nejsou úplně popsané, takže se na to, takže to je potřeba to zjistit na toho pokus omyl. A to mi taky zabralo hodně času. Dostáváme se na poslední slide, tady zmíním pár závěrečných informací, takže vy, co tady sedíte, můžete využít Photopea především jako pokročilý grafický editor. Má hodně funkcí a je snadno přístupný na webu photopea.com, takže pokud máte třeba chvilku volna a chcete si pohrát nebo jen tak vyzkoušet něco nového, můžete tam zavítat. Kromě toho, že je to editor, pak se dá využít jako průzkumník PSD a sketch souborů a může vám pomoci v převodu návrhu na webový design nebo stránku. A pak můžete využívat nějaké open source knihovny nebo pokud například potřebujete pracovat s těmi PNG nebo s fonty na webu, můžete uhrát, když mi nahlásíte bugy případně. A vy všichni můžete pomoci Photopea hlavně tím, že ji budete používat a hlásit bugy, jak už jsem říkal. Pak budu rád, pokud ji budete sdílet se známými, kteří například chtějí dělat nějakou grafiku, ale bojí se nebo neumí třeba instalovat programy nebo nějaké další věci. A budu rád, když budete sledovat Photopea na Facebooku nebo na Twitteru, je to facebook.com/Photopea a na Twitteru je to @photopea.com. To je všechno, děkuju.